Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze. Ivane, vítej tady opět po čase u nás ve studiu. Dobrý večer tobě i všem ostatním. No a protože jsme byli svědky ohromného podvodu na českých občanech a já se nebojím říct, že to byla v podstatě vlastizrada, mám na mysli podpis pana Petříčka, ano, v New Yorku na valném shromáždění globálního paktu o uprchlících. Toho takzvaného naprosto zbytečného, nic neříkajícího papíru. Ve kterém se píše asi 20krát, že se signatář, teda ten, kdo to zavazuje. Tak co, jak se na to díváš, Ivane, na to svinstvo? No je to šílený. Já bych ti řekl pravdu. Já jsem chtěl dneska začít tím, co by nám mělo zvonit v hlavě, a to je Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé. To je dárek pod stromeček opravdu, co jsme dostali jako národ, úplně fantastický. Já bych to přirovnal k takovému dárku, jako byl podpis prezidenta Emila Háchy v Německu, protektorátu v podstatě. Ano. Ale ty dějiny se totiž opakují. Opakují se šíleným způsobem a je vidět, že jsme se bohužel nepoučili, protože tak, jak jsou nastaveny ty procesy, které probíhají v Evropě, a my jsme součástí Evropy, ať chceme nebo nechceme, takže se to opakuje a jde to zpátky k fašismu, jde to zpátky k nacismu a k další válce. Bohužel. Bohužel, je to tak. Tomu se ještě dostaneme, co v Porošenku zase, co se tam děje a tak dále, ale co jsi říkal tomu, že Jirka Kobza, známe ho oba dva, ano, je to náš kamarád, oba polný, navrhoval za SPD na program jednání sněmovny zařadit bod globální pakty o uprchlících a hlasy ANO, ČSSD, KSČM, Pirátů a samozřejmě těch debilů bloků, tak to bylo zamítnuto, ale hlasovali proto prej ODS. Jakože Soros Jugend hlasovala tak, jak hlasovala, to bylo jasné, tam se nedalo nic počekávat. U té bažinaté garnitury kolem Kalouska, to se taky nedalo nic očekávat, to bylo jasný. Takže tady nic nového pod sluncem, nicméně jako zarazilo mě, že u komunistů, že tam prostě stále jsem byl a jsem ještě přesvědčen, že jsou tam lidi, kteří mají co říct a mají co změnit, že tam se to prostě netrhlo, že čím je donutili, že hlasovali jednotně. Strašně. Já bych řekl, aspoň podle slov Josefa Skály, ano, také našeho kamaráda, oba polného, ano, tak tam je problém v tom, že KSČM už dávno pod vedením Vojtěcha Filipa není ortodoxní levicovou stranou. Ona vyměnila svoji ideologii téměř stoletou za pašalíky ve formě členů dozorčích a správních rad státních a polostátních akciovek a tak dále s velkými příjmy a tak podobně. No a teď hlasují jako jeden muž přesně tak, jak potřebuje Andrej Babiš. Takže ten onen tlak, co zleva, jak tam o tom tvrdil KSČM, no tak ten tady není. Takže oni v podstatě zradili ty voliče taky. Ale co jsi říkal tomu, že Andrej Babiš na jedné straně, Ivane, tvrdil, že je proti migraci, proti všemu, a jeho hnutí, který on diriguje jako kapitán svoji posádku, abych to vojenskou terminologií přiblížil, tak jako jeden muž hlasuje proti přijetí toho bodu programu. Tam se nejednalo o to, aby přijeli usnesení, ale aby o tom i jednali. No, řeknu to jednoduše. On si jenom dovolil něco říct do televize, že je proti těm paktům, že pakty se nebudou probírat, čímž teda nám zavřel oči, bohužel,
Tobě ne, ale mě ano. Já tomu nevěřil. Ty si tomu nevěřil. Nicméně jenom to, že to prohlásil veřejně toto, tak k čemu došlo? Začali mu propírat prádlo, začali na něho vytahovat ty jeho špíny, který má v evropském kontextu, protože on sice ano, podle českého práva řekl, že se vzdal svého majetku, že ho odložil, ale odložil ho takovým způsobem, že ho v podstatě převedl pod své slovenské firmy, takže své české firmy. On ho převedl do svěřeneckého fondu. No ale slovenské firmy mu pořád patří. A některé z těch firm byly převedeny pod ty slovenské firmy, takže v podstatě se nic nezměnilo, jenom se tam vytvořil mezičlánek. Jo? Nehledě na to, že celé to jeho obrovské impérium je přivázané na dotační rozdělování peněz, počínaje Řepkou přes, já nevím, co všechno, až po nákup olejů. Ale chemický průmysl. Chemický průmysl, potravinářský průmysl, prostě. A to má všechno přivázané na evropské dotace, takže když mu Merkelová šlápne na kuří oko, tak v podstatě podle toho, jak je závislý na dotacích, by byla schopná ho přitáhnout možná ne k celkovému bankrotu, ale určitě mu hodně ublížit. No teď on už teď někdo z té komise evropské, tu jméno tam asi nepamatuju, ale mluvil o tom dneska už bývalý premiér Belgie, Michel, ano, který řekl, že Agrofertu nebude Evropská unie dávat dotace. A podívej se, vypravili mu prádlo. Mimochodem, víš o tom, že Piráti podávali na Babiše 3x stížnost k Evropské komisi? Celkem 3x. To je sice hezký, ale co můžou si oni stěžovat u Evropské komise? Jako to je škoda mluvit, prostě tohle je systém, který je sám o sobě. Prostě na jednu stranu říkají, jsou to vaše vnitrostátní záležitosti, řešte si to doma, a když je to výhodné pro ně, tak zase to tahají do Evropy a najednou je to evropská záležitost. Ale jako každopádně, jakmile on prohlásil o migračním paktu, že to Česká republika nepodepíše, taky tam, tak se to ozvalo, taky to tam, taky v Marrakeši, když se to podepisal, nikdo nebyl, ale okamžitě Petříček přijel do New Yorku a podepsal pakt o uprchlících a přitom je to totéž. Tam se dá jenom slovo migrant změnit za uprchlík a je to totéž. Ano, takže je to otázka definice v podstatě jednoho pojmu. A s tou definicí samozřejmě se dá hrát, že jo? Ta definice se může předefinovat. No, ale teď je... Prchat se může před čímkoliv. Teď přesně tak, tam se v tom paktu píše o tom, že tam stačí jenom dojem nebo pocit, že ten člověk může být v té zemi ohrožen a má statut uprchlíka. A může to být uprchlík třeba, jak se tady krásně řekl před vysíláním, že mu někde tam v Africe přijede tchýně a ano, on se cítí ohrožen. Bude by ne. A bude sem. A navíc se málo kdo ví, že v tom paktu se uvádí, že ty migranti nesmí z ten stát, ty uprchlíci teda, kteří utekli z toho nebezpečného státu, a co se ptám, co tomu říkáš, tak oni ho nesmějí vyhostit zpátky, pokud to nebezpečí pomine. On se musí rozhodnout sám. Řeknu to jednoznačně, tyhle ty takzvané dohody nejsou dohody, to jsou diktáty. Diktáty, ano. To jsou diktáty z pozice síly, které jsou diktované těmi, kdo ovládají penězi. Protože čím můžeš někoho vydírat? Buď penězi, nebo násilím. Ano. Nejlépe je, když to násilí je skrytý za ty peníze. No. Takže v podstatě, kdo nás drží penězma pod krkem, tak ten nás může tím způsobem vydírat. Když to není nic jiného, než genocida. Genocida bílého obyvatelstva. Celé Evropy, protože ano, to je útok na Evropu. Ano, to jsou útoky. Děje se něco takového v Jižní Americe? Neděje. Děje se něco takového v Africe? Děje. Tam se vyvražďují bílí farmáři. Bůrové. Ti, kteří v
podstatě povznesli ty jednotlivé africké státy. No hlavně Jihoafrickou republiku. Ano, která byla prostě výkladním. Nejbohatší byla z celé z Afriky a dneska jsou tam výkladní skříní a dneska jsou tam ti bílí farmáři zákonně vyvlastňování, to jim to ukradnou a vyvražďování, ano. Taky jich tam hodně odtamtud utíká. No, jo, takže to je v podstatě to, co čeká nás, tohleto. Co říkáš tomu, že ten pakt o té, u těch uprchlících podepsalo asi 189 států a nepodepsali to pouze, byli hlasovali proti pouze dva státy. Spojené státy a Maďarsko. Zajímalo by mě, jaká byla pozice Ruska. Rusko, když já jsem četl, že to proti tomu byly jenom dva státy, takže Rusko to asi podepsalo. To se divím. Já se divím taky, ale musíme si uvědomit na tu geopolitickou situaci. Rusko podle mýho názoru čelí ohromnému tlaku. To každopádně, ty podstatě, jsou na pokraji války. Ano, ty jsou na pokraji války. A v podstatě oni mají tak velmi přísné migrační politiku a podmínky, že já se osobně domnívám, tedy já jsem s Lavrovem nemluvil ani s Putinem, i když se tvrdí, že nás platí, tak když nám posílají ty miliony, no tak nám je posílají bez doprovodného slova. No, tak oni mají tak přísné ty podmínky, tak nevím. Já jsem se taky potom pídil, ale vím o tom, že to nepodepsali jenom ty dva státy. Nebo byli proti tomu. Je možné, že zaujali tu samou pozici, jako zaujali u toho ekologického vydírání ty emise celosvětové, protože tam taky řekli, že oni to berou na vědomí. Jo? Ano, možná to tak je. Že aby zůstali ve hře, aby se zúčastňovali těch jednáních, aby to mohli ovlivňovat, ale nejsou zatím v takové pozici, aby to mohli odmítnout a přitom zůstat ve hře. Je to politika. Tohle to samozřejmě, ale každopádně mě zajímá to, že Babiš tady vyřvával vyloženě v médiích. Že to neudělá, pak to udělal. A pak to... No to, je podvod. Ale ještě, když tady byl, co říkáš tomuhle faktu, jak on to dělá, já teďka hledám slušné slovo, fikaně. Ano, vyčuraně. Ano. On řekne z národu, médií, já jsem proti jakémukoliv migračnímu paktu, a potom, když to Petříček podepsal, ten by si nedovolil to podepsat bez jeho souhlasu, bez souhlasu vlády. No Petříček prohlásil, že měl souhlas premiéra. Tak on to hodil na něj. No. To podepsal ministr zahraničí a v rozporu s mým názorem a tak dále. A tohleto o tom mluvil, když tady byl naposledy Tomio Okamura, že takto on to dělá vždycky. A národ mu to žere. Zase mu to žere. Že si najde prostě bílého koně, obětního beránka, na kterého to jakoby hodí a ano. Ten dělá jenom to, co dostal nařízeno. Ano, ano. Je to sviňárna. A co proti tomu, Ivane, ale můžeme dělat? Můžeme. No můžeme, no to jako nezvolit ho, ale samozřejmě uvědomme si, že jsme v situaci, že informace jsou zboží, a jako se zbožím je s tím nakládáno a jsme v mediokracii, to znamená, že nás ovládají média. Ano. 90% si nemyslíme to, co si chceme myslet, ale to, co je nám vnuceno, co je nám masírováno do mozku. A je to pravda, protože já jsem nedávno četl takovou studii, demografickou studii rozvrstvení voličů. A zeptám se tě, jestli pak víš, která věková skupina volila ANO nejvíc. Tvrdíš se, že důchodci? 55+. No a přeci jenom ty koblihy... No, tak a teďka vysvětlení. Mezi důchodci je nejmenší procento lidí počítačově gramotných. To znamená, který každý den užívají internet. Který mají přístup k těm informacím, které jsou... Takže oni vycházejí ti důchodci, kteří nepoužívají a znova hluboko sklon před všemi důchodci, kteří používají počítač a ty informace, ale oni... Ti lidi, a pám se tě,
co proti tomu dělat, aby je tam televize a ty média tak šíleným způsobem neovlivňovali a nedemagizovali. Což po mně je zázračný recept na něco, co je ďábelským způsobem utkáno jako pavučina. To se musí rozseknout. Ale rozseknout znamená, bohužel, jak mi napsal jeden z mých příznivců a kamarádů, tady už poteče krev. Ano, protože teď se dostáváme k dalšímu tomu tématu, a to je protesty ve Francii. Ve Francii už toho ty lidi měli dost. Francie, vypadá to, že bude první zemí, která bude rozdělená na bílou a černou, teda muslimskou a křesťanskou. Domnívá, jsou tady názory, že to je zase řízený Serešem, barevná revoluce a tak dále. Jak ty vidíš ty protesty ve Francii? Myslíš si taky, že to je barevná revoluce proti režimu, nebo to je spontaneita? Každopádně to byl natlakovaný hrnec. To bezesporu, na tom se shodneme. S čím mám obrovský problém, je úloha v Facebooku v té takzvané akci těch žlutých vest. Protože oni ze začátku byly organizovány přes Facebook, byly podporovány Facebookem, Facebook jim umožňoval veškeré spojení, kontakty a v podstatě se hrál významnou roli v tom, aby se tyhle ty demonstrace uskutečnily. A to je ten obrovský zdvižený prst, který se mi tam nelíbí. Protože my, když jsme prováděli, to jsou 4 roky zpátky, když jsme dělali ty ochrany na těch demonstracích, jsme chránili prezidenta tam potom na tom na Hradčanském náměstí, tak jsme přes Facebook komunikovali taky. Ale zjistili jsme, že jsme se dostali do takzvaně mezi nesprávné osoby a byl na nás nastaven algoritmus, který v tom Facebooku doteďka je. A to trvalo těm mým, řekněme, počítačovým mágům chvíli, než na to přišli. A to pracuje tím způsobem, že ty, když rozešleš svým, já nevím, 300, tím, co tam máš, těm kamarádům, přátelům, že to dáš jako všem, no. Tak ty, se kterýma si stýkáš nejčastěji, těch prvních 8, to dostanou hned. Ano. Dalších 16, to dostanou po 3 hodinách, ale s tím, že je tam datum a ten čas, kterým jsi to odeslal. To znamená, oni po 6 hodinách to objeví a jo, ty jsi mi to poslal, ale já jsem se tam 5krát koukal a já jsem tam nic neměl. Že to zdržujou. Takže to spadne do historie. Ano. A ty, myslím, že mi říkal, že od 32. ty už to nedostanou vůbec. To je něco podobného jako s tím, s těma mailama. Jo. Ty taky ztrácejí ty maily. No. A tyhle ty byly ale podporovány. Tam to všem došlo, vytvářely si tam skupiny, které byly, dokonce byly propagovány, jak kdyby to bylo zaplacené. No, ale a Facebook je, řekněme si to na rovinu, je produkt, na kterém se podíleli severoamerické tajné služby. Takže to se mi na tom nelíbí. Tam ono to může být, ty lidi jdou za správnou věcí, mají správné argumenty, ale nějakým způsobem je to někam vedeno a taženo lidmi, kteří mají s tím své úmysly. Jasně, já to vím taky samozřejmě tohle. Ale ještě jednu věc vím. V současné době probíhá, už je to asi 2 roky, probíhá skrytý boj mezi Spojenými státy a Evropskou unií o sféru vlivu. A Spojené státy přicházejí, například vím si, že oni odposlouchávali Angelu Merkelovou, odposlouchávali Evropskou komisi. A jenom proto, že se začalo před 2 lety zhruba rozvíjet spolupráce Ruska a Evropské unie na Nord Stream 2. Ano. To znamená velký prachy. Tak. Američany v té době rozjížděli kšeft s Evropou o frekovaným plynu.
Což byl nesmysl, protože kapacitní přístavy, kapacita přepravy lodí... Ale ani ta výroba, to frekování nestačí. Prostě... Takže jsou popsané případy, že dva nebo tři tankery jezdí z Ruska naplně napěchovaný plynem ruským, který se v Americe skapání a posílá se zpátky do Evropy a je o 30% dražší. A teď Amerika ovládá Ukrajinu. A teď Nord Stream 2 jde do Evropy mimo území Ukrajiny. A tak možný je, a teď spekuluju, prosím vás, že ty Spojené státy a jejich tajné služby přes ten Facebook podporovali chaos a rozvrat druhé největší ekonomiky Evropské unie a nejvýznačnějšího státu, když vypadla Velká Británie, to je Francie. Ale já se nedomnívám, Ivane, že by to bylo barevná revoluce, já se domnívám, že to ty lidi už byli tak naštvaní, že to bouchlo, jak jsi říkal ze začátku. To tam bylo taky. To, při těch akcích nikdy se neřeší jeden úkol, protože to jsou tak velké závažné věci, že nikdy nevyjde 100%, jo? Takže se tím vždycky tou akcí řeší několik úkolů, některé vyjde líp, některé míň a pak se hledají další cesty. Nezapomeňme, že těsně předtím Macron prohlásil, že chce evropskou armádu. Ano. Na co potřebuje evropskou armádu, když má armádu NATO? To znamená, když má armádu Spojených států. Ano. No samozřejmě, protože v evropské armádě by prim hráli Francouzi a Němci. Ano. Z našeho hlediska je to naprosto jedno, jestli děláme tajterlíky US Army a nebo Bundeswehru. Ano, je to tak. Je to tak, to, no a taky, jestli se pamatuješ, a viděl si to určitě na tom Facebooku, když tam poslal poprvně, poslal ty obrněný transportéry proti těm lidem, vlastním lidem, tam měli vlajku Evropské unie. Ano, byly označeny jako Evropská unie. Ano. Přesně tak, a přitom ještě ta armáda není. A další věc, co říkáš té policejní brutalitě, se kterou oni dostali rozkaz, aby to potlačili. Ty vlastní lidi, co demonstrovali. Já jsem viděl předtím, a ty jsi to viděl taky, jak tam dělali bordel ti migranti, většinou to byli černoši, a ti samí policajti, ti těžkooděnci, kteří teď masakrovali ty demonstranty, tak před nimi utíkali. Proč proti těm demonstrantům nezasáhli? Tyhle ty zprávy, které máme k dispozici, jsou vyřezávané, vystřihávané a příslušně upravované. Jo? Ne, to bylo od Facebooku z lidí, který to tam... Ne, nebo... já se k tomu dostanu. Jo? A bohužel v té západní Evropě už mají tak vymitý mozky, že to musím říct takhle, tou korektností a nedej bože, abych se člověka jiné pleti nedotknul a tohle, ty už jsou tak zmagořený, že to musím říct takhle, že prostě už tam jsou podvědomí zábrany a ta frustrace, která v nich je, samozřejmě okamžitě, když proti němu stojí někdo, před kterým se nemusí takhle přetvařovat, tak se chová ten člověk agresivnějc. To jsou základy psychologie. Jistě, ale oni říkali, některý ty policajti francouzský protestovali, protože oni mají rozkaz nezasahovat proti těm migrantům. To je taky pravda. Ptal jsi se na toho policajta, takže vysvětluji ty policajty. Nehledě na to, že ani v těch žlutých vestách to není jednotný, protože tam se infiltrovala Antifa. Takže nemůžeš vědět, jestli ten, kdo zrovna si na něm si vylil vztah, jestli opravdu byl jenom ten, kdo měl smůlu, že byl ve špatnou dobu na špatném místě, anebo to nebyl nějaký hajzl z Antify, tak který ho už ten policajt měl ťavku už delší dobu a teď se mu dostal do ruky. To je taky možné. Na druhou stranu... To jsou lidská hlediska, já neříkám, že to správný, jenom se snažím prostě říct, jak k tomu mohlo dojít. Na druhou stranu viděl jsem záběry, jak střílí těmi gumovými projektily do obličejů těch demonstrujících. Viděl jsem záběr novináře. Když proti tobě lítají kostky, flašky, zápalné lahve. Nelítalo tam nic. Já jsem viděl záběr z toho z videa, jak tam normálně stáli, protestovali a byl tam novinář, který byl jasně označený
jako tisky, blesk, ano, s touhle stou. A najednou začaly práskat ty výstřely a on se chytil za krk a padnul. No a potom jsem viděl záběr, jak tam ty demonstranti odtahují holku s zakrváceným okem, pak jsem se dočetl, že přišla asi o oko zásahem gumového projektu do oka. A ty lidi, co tam byli a píší na ten Facebook a na ty sociální sítě, tak říkali, že oni stříleli do obličejů. Vysvětli mi, proč to ti francouzští policajti, ti těžkooděnci, dělají francouzským domorodcům. Špatně položená otázka. On střílí tak, jak je vycvičený. Střílí někam prostě před sebe. Střílí do davu. On nekouká, jestli tam má někdo hlavu nebo nohy. Když má jeden 190 cm a druhý 140, tak tomu se trefíš do podbřišku a tomu se trefíš do oka. Tam oni už jedou jako automaty. To znamená, tak jak jsou vycvičeni, jak byli to, tak prostě podle toho konají. Oni už dělají to, na co byli naučeni. Takže tím je neomlouvám, ale prostě brutálně, někdo je tímhletím způsobem prostě připravil. Jo? Že to není takhle zasahováno proti černým, ale je proti bílým, to už je jednoznačný rasismus. Jak naruby? To je rasismus. Ano, rasismus je to rasismus. Diskriminovaná jedna rasa, tady je to rasismus, máš pravdu. Jo? Ale to vyplývá z toho, jak mají vymatlený ty mozky. Já jsem byl v neděli na setkání přátel Izraele. Dostal jsem tam čirou náhodou, jsem se tam dostal s lidmi, kteří prostě tady běhají po Praze a jsou hodně vyděšený. Mluvili o situaci Židů právě v Evropě a to. A i ten Žid, který žije ve Francii a žije tam nějakých 300 let, je tam po 7-8 generací. Je to Francouz. Jenomže prostě se modlí jinak než ten křesťan, což v podstatě v naší společnosti je jedno, protože my se podle toho aspoň doufám. My jsme sekulární společnost. My jsme sekulární společnost, nám je to jedno. Tak i ten měl problém, když mluvil o tom, jak jsou tam oni utlačovaní, že když si posadí na hlavu jarmulku, takže v okamžiku z něho udělají v podstatě krvavou věc. Že jenom to, že si dá jarmulku na hlavu, je důvod pro to, aby ho někdo zmlátil, hodil pod auto, prostě chovej se k tím takovýhle způsobem. Tak i on, když o tom mluvil, tak těžce hledal slova, aby se náhodou nedotkl toho, že to dělají především černoši a Araby. Muslimové. Muslimové. Jinak takový prapor. Co to si kontrolní otázka? Jestli pak víš, které etnikum začalo z Francie houfně prchat s celými rodinami a s majetkem? No jsou to samozřejmě Židi. Ano, protože Židi mají tu historickou paměť národa. V nich je ten holokaust takovým způsobem bytostně zakořeněný. To, my když se o tom bavíme, dotkneme se toho, tak to přijdeme, prostě pro nás je to informace. Ale pro ně je to zážitek, genetický ano, zážitek. Ano. Oni s tím mají obrovský vnitřní ale několik problémy. Set let. Protože pogromy, že jo? Pogromy se dělají, no. Musím zaklepat. Na území České republiky snad nedošlo ani nebo historicky na území českých zemí nikdy došlo k pogromům. Došlo k pogromům a došlo dokonce i v Praze, došlo k pogromům za Václava IV. Židovskému, ale nebylo to nikdy v takovém rozsahu, jako třeba v Polsku. V Polsku byly ohromné pogromy, tady nebyly tak veliký, ale byly tady taky pogromy. Ale nicméně ti Židé od nás nemuseli utíkat, protože to v podstatě přežili. Ale teďka se tě ptám na důležitou otázku, jsi odborník, Ivane. Tam lidé, myslím, že to bylo přes 14 dní na ty demonstraci, tak tam skandovali, policajti, pojďte s námi, ty jste přece s námi. Myslíš si, že ti policajti v těch obrněných oblecích, že jsou s těmi demonstranty?
Já bych tomu nevěřil. No, snažej se. Policejní odbory se snažejí velmi výrazně do toho zasahovat. Tlačí se to. Rozumíš, ty lidi jsou vycvičený k tomu, že prostě rozkaz je rozkaz. Rozkaz se musí dodržet. Trvá to dlouho, než toho člověka naučíš tím způsobem fungovat. V armádě je to způsob, jak přežít. Je to způsob, jak ten člověk může uchránit svůj stát, svůj národ. Oni jsou na tohleto cvičení. Takže říct jim, pojďte, budeme dělat revoluci, svrhneme vládu, je nesmysl. To je přesně proti tomu, jak jsou vychovaný, jak jsou vycvičený. Ale samozřejmě se jim to nelíbí. A jsou proti tomu. A snaží se všemi možnými důsledky, které k tomu, aby nedošlo u nich k rozpadu osobnosti, tak se snaží proti tomu jít. Ale když tam sedí v tom kordonu, tak neuhne. Jo? Tam jako mu těžko můžeš vysvětlovat o tom, že já jsem taky Francouz a to. Ivane, německý světoznámý spisovatel, držitel Nobelovy ceny Stefan Zweig ve svém jednom románu, nebudu ho jmenovat, protože bych mohl mít problémy, ale tak jednou ve svém románu, kde hlavní hrdinou byl svobodník Thomas Binding za druhé světové války, tak tento člověk vždycky, když byl v první linii, tak střílel do vzduchu. On tvrdil, že on byl křesťan věřící a on tvrdil, že mu Bůh nikdy by neodpustil, kdyby zabíjel. Takže on, když musel střílet, střílel do vzduchu. Co brání těm policistům, kteří tam střílejí ty gumové projektily a v duchu by souhlasili s těmi názory těch demonstrujících, kdyby stříleli do vzduchu. Ty jejich nařízení by to nevěděli. Gumové projekty nejsou k tomu, aby zabíjeli. Oni nestříleli s tím, že budou zabíjet. Ale ubližujou. Ubližujou. Co by mohli ti nařízení dělat, kdyby ty policisté stříleli do vzduchu? Jako Thomas Binding, ten svobodník za války. To nevím, ale já bych teď to bude zdít hnusně. Já kdybych to zjistil, tak bych to dotyčného člověka zavřel. Myslíš, že by měli tolik vězenských cel, kdyby to dělalo 89 tisíc policistů v celé Francii, který byli nasazený minulý týden? Neudělá to 89 tisíc policistů, jako to neudělá milion dobře vycvičených vojáků. Protože to je... Teď jsme u logiky myšlení. Teď jsme u filozofické otázky v podstatě. Jsme u toho výcviku. Tohle to jsou lidi, kteří jsou v ozbrojených složkách. Ty jako normální člověk vybíráš nějakého vůdce, zjednodušuju. K tomu, aby lidi, kteří porušují systém, který ty jsi si vybral, ve kterém chceš žít a pro kterého máš vyvolaného nějakého svého vůdce, má tyhle ty lidi, kteří jsou od toho, aby ochraňovali ten systém před jakýmkoliv narušitelem. Jemu není dovoleno přemýšlet o tom, jestli to, co dělá, jestli je dobré nebo správné. Od toho má nadřízené. A ty nadřízení mají mít zodpovědnost za to, co on dělá. A on, jo, to je delegace odpovědnosti. Já vím, rozkaz se musí splnit, pak se může stěžovat, tak, ano. Tak. Ale oni musí ty takhle zásadní otázka. Může někdo říct, že policie je s protestujícími občany a nebo je proti ním? Policie je od toho, aby tam nikdo nepodpaloval auta, aby tam nepodpaloval baráky a nevykrádal ty krámy. To je úloha policie. To, že se to jedněm promíjí, to znamená, ty toho hajzla chytíš a oni ti ho za hodinu pustějí a druhý za to dostane 20 let, to už není problém policie, to je problém systému jako takovýho. Ten policajt je tam od toho, aby pokud je slušný, poctivý, jednal se všemi stejně. V listině základních práv a svobod, který podepsala každý stát světa v podstatě, tak se hovoří,
o tom, že lidé mají právo projevit svůj názor, byť je nesouhlasný s tím, co prosazuje režim. Dokonce tam je v jednom tom paragrafu nebo v hlavě nebo v bodu, jehož číslo si nepamatuju, uvedeno, že národ nebo lidé mají právo občanské neposlušnosti a mají právo se bránit proti národnímu směřování státu. To znamená, že ty demonstrace jsou zakotveny i ve francouzských zákonech, protože to ratifikovali listinu práv a svobod, které musí korespondovat, která musí korespondovat se zákony. Vysvětli mi, Ivane, jednu věc. Co provedli studenti liceí, když demonstrovali bez jakéhokoliv násilí před svými školami, přišla tam policie a donutila ty kluky 15, 16 let, 17, kleknout si na zem s rukama za hlavou proti zdi a nechat je tam strašně dlouho takhle klečet. Já když jsem viděl ty snímky, tak jsem si vzpomněl na tom, na snímky válečných, německých válečných zpravodajců, když se na Ukrajině likvidovali vesnice, v Rusku, když se likvidovali vesnice, tak tam ty vesničani, než je zastřelili tehdy, tak tam byli podobně. Ty kluci nedělali, nebo holky, ty študáci z těch liceí nedělali násilí. A přesto ta policie to neudělala. Nevím, já jsem tam nebyl, neviděl jsem to, neznám. Ale chápu, že tě tohleto nějakým způsobem irituje. Nicméně, když projížděl americký velvyslanec Ukrajinou, tak ho vítali obyvatelé vesnic na kolenou. Protože je k tomu donutil pravý sektor. No samozřejmě. Takže nic nového pod sluncem. Ano. Nevíme, co tam je, co je předtím, co je potom. Jestli oni tam něco organizovali, nevím, spekuloval bych. Teď si ale udeřil, Ivane, řevíček na hlavičku. Tam to donutil pravý sektor. Tady to donutili policisté, kteří musí poslouchat nařízení nejvyššího svého velitele, to je Macron. Já ti to řeknu jinak. Letím do licea s 30 policajtama, kde je 1000 mladých kluků a budu mít informaci, že jsou tam zbraně, že je tam výbušnina, že se tam připravuje násilný převrat. Jakým způsobem udržím ty kluky, aby se chovali normálně, když na mě se začnou vyskakovat? Vím, jak se chovají študáci. Mám čerstvě za sebou rok na škole. Nezbývá ti nic jiného, než jim ukázat, kdo je na tom hřišti pánem. A když je vás jenom 30 a proti tobě tisícovka, tak tohle to je v podstatě způsob, jak je sklidnit, aby přestali blbnout, aby ti tam začali po tobě něco házet, křičet. Rozumíš? Je to, svět je zrcadlo, je to akce a reakce. Ty jsi viděl konec, závěr, k čemu to dovedlo, ale co bylo předtím, to nevíme. Já je nechci obhajovat, ale jsem zelený, ano, jsem voják, prošel jsem nějakou výchovou, nějakým výcvikem, dobrovolně, proto, protože jsem věděl, nebo jsem byl přesvědčený, že pro moji vlast je to potřeba, takovýhle lidi. A teď mě jenom, jo, jak jsi o tom mluvil, tak jak mi šrotovalo hlavě, tak mi vylezlo tohleto jako jeden možný pravděpodobný scénář. Já neříkám, že to tak bylo, ale nevíš, co tam bylo předtím. Víš, ze mě zase hovoří zkušenost. Já jsem prošel výslechy na STV a můžeme si o tom někdy povídat mimo vysílání. Majorka Sedláčková, něco šíleného. A já jsem vždycky na straně těch trpících, protože já tvrdím a zeptám se tě. Já jsem od dalších našich přátel, třeba od Pavla Matějky, slyšel policajti, že při těch demonstracích, že říkají, že jsou s nimi, že jsou s nimi. Já jsem vždycky říkal, nevěřte tomu. To si říkali lidi v Duchcově za první republiky taky, že policajti taky říkali, že tam je bída. Pak dostali od okresního hejtmana rozkaz střílet ostrými a bylo tam 24 mrtvejch. A stříleli do těch lidí přesně ti policajti, kteří chápali ty ženský, že nemají co dát dětem k večeři. Ptám se tě, myslíš si,
že kdyby tady, a oni tady začnou ty demonstrace takovéhle, protože jestliže se podepsal pakt o uprchlících, tak je tady budeme mít. A začne to pomalu, pomalu. To, až jich tady bude hodně, jako v té Francii, Anglii. Už je tady dost, já jsem měl metrem. A začne to tady taky. Seš přesvědčen o tom, že naši těžkohoděnci by do našich lidí protestujících proti tomu, co se děje, nestřílali taky gumovými projektily? Blbě položená otázka. Dáváš dohromady dvě věci, které se ti snažím vysvětlit. Zeptám se jinak. Se ti to snažím vysvětlit, že prostě tohleto už je situace, kdy ten člověk, ten voják nebo ten policista plní přímý rozkaz, tak, který musí splnit. A on ho splní, protože je k tomu veden, je k tomu vycvičen. Úlohou politika je o toho, že k tomu by nemělo dojít. A jestli se chceš ode mě řešení této konkrétní situace... Ne, tvůj názor, jestli policajti by mohli jít s národem, s lidem, anebo na rozkaz proti ním. Ten policajt, když s tebou bude pít pivo, ti řekne, nechoď tam, máme tenhle rozkaz, nechoď tam. A nebo uposlechni, okamžitě uposlechni, aby nám nemuseli dávat tenhle rozkaz, že budeme střílet. To znamená, když oni třikrát zařvou do megafonu rozejdět, tak se musíte rozejít, protože když se to nerozejde, tak oni opravdu začnou. Víš, tady je ten protože zásadní... v tom okamžiku už to není právo, ale ty už porušuješ nějaký zákon, byl jsi vyzvaný, rozejdi se. Já vím, ale pokud tohleto platí a bude platit, jak je vidět, tak v podstatě ty lidi nemůžou vůbec nic. Ale protože můžou. Nemůžou, protože kdykoliv přijdou policie, a já jsem to zažil i teďka, že nám tam řvali u Strakovky, rozejděte se. A pak jsem viděl na vlastní oči, jak takový 20-letý fracek, ještě byl takový prcek, takže 60-letou paní, která šla okolo těch zátarasů, taky majznul tím pendrekem, až spadla na zem, přes hlavu. No tak toto hajzlika to chce vyslít z uniformy. Jo, to, a to se, stalo, tak, to se stalo teď, 17. listopadu 2015, před Strakovkou. A vidělo to tam spoustu lidí. Tak ty lidi taky se měli rozejít. Proč by se rozcházeli, když nic nedělali? Nebylo tam násilí. Protože dostali k tomu pokyn. Ten policajt je tam od toho... To máš jako policajt na křižovatce, když ti dá stopku, že zastavíš, tak zastavíš, protože ti dal pokyn. Přestože jseš na hlavní a svítí ti zelená. Tak potom ale jsou v podstatě v tomto státě a vůbec v tomto demokratickém systému potlačeny veškeré možnosti demonstrovat. Protože na jakékoliv demonstraci by mohli dostat ty demonstrující od policie rozkaz, aby se rozešli, oni se musí rozejít. Ano. Takže to není demokracie, právo shromažďovací, právo svobodného projevu. Ale to je tvůj to názor, je právo držet huby. Ale to není pravda. Takhle, tak jak to říkám, tak to platí od začátku. Já vím, ale já právě se snažím vysvětlit, že jestliže lidi chtějí něco změnit, tak se to změní jedině revolucí. Volbama se to už nezmění. A jestliže ti lidé budou revoltovat, já nemyslím revoluci, že by vzali flinty a stavili barikády jako v 1848, jo? No možná i k tomu bude. Ale možná i k tomu, ale revoluce je třeba to, co se děje ve Francii teďka, jo? To je svým způsobem no. Revoluce. Tak v podstatě ten establishment má veškeré páky k tomu, aby to zastavila, aby to znedůvěryhodnila, aby to znelegalizoval, to znamená zilegalizoval. Ale takhle jsou postavené zákony, které odhlasovali lidi, kteří jsme si my vybrali Belbě. Na to, že budou... Že, no jo, ale bylo to naše rozhodnutí. Neseme důsledky vlastního rozhodnutí. Ano, přesně tak. Mně se to taky nelíbí. Mně se otvírá kudla v kapse. Já už bych taky rád velel něčemu rozumného a byl bych rád, aby za mnou byla společnost, kde jsou usměvaví děti, rozesmátý ženský... Jo, zpívající, který mi dají hubana, prostě normální lidská společnost, tak jak jsme na ní zvyklí, kulturně, historicky dlouhodobě. Ano, ano. Tak jak prostě se v těch slovanských vesnicích žilo. My jsme byli v té Paříži, bylo to před migrační krizí, už tehdy tam bylo černo, ale to je jedno.
ale na těch historických památkách nebo místech, těch územích, tak tam, když jsme se bavili s těmi lidmi, já neumím francouzsky, takže ty, co umějí anglicky nebo německy, tak to byli lidi, my jsme se tam bavili kousek od Montmartru s takovou starou paní hospodskou, my jsme tam se Soňou seděli, tam bylo tak krásně, ta paní stará taková rodinná kavárnička, ty lidi byli tak v pohodě. A teď nám volala jedna posluchačka, že má dceru vdanou ve Francii a že tam mají takové daně, že má úspěšnou firmu, která ten zeťák, která mění ve chrámech ty vitráže a ty olověný skla, tadyhle ty věci, takže to jako je dosplacený. A přesto oni nemůžou pomalu přežít, protože 70% výdělku mu sežbere stát. No, když si spočítáš, tak naše daně se taky pohybují někde kolem 60%, když se spočítá všechno, ano, co se platí. Takže to je strašný. Takže ti lidé to tam proti tomu postavili. A proti ním se postavila policie a já teď řeším sám sobě takový zásadní problém, jestli můžu říct, a mám známé policajty a mají stejné názory jako my, ale musí poslouchat. No musí poslouchat. A já se ptám, zdali bych já, no já to vím, neptám, já to vím, já bych tam nikdy od toho nemohl sloužit, abych šel proti lidem, já bych to nikdy v životě neudělal. Ale jakou mají ty lidi šanci na tu změnu, Ivane? Když jsou postavení v celém světě ty zákony takhle proti lidem, pak si říkáme, teď těch lidí, to je masa, přece před tou, ale oni mají proti ním armádu, oni mají proti nám policii. Co těm lidem zbývá? Těm masám? V těch zákonech jsou možné věci protestu. Sám si je tady tekonc vyjmenovával, že ta možnost je. Je třeba je využívat. Demonstrace, která je rozehnaná policií, je pořád demonstrace, kterou rozehnala policie. A máme své zástupce v parlamentu, kteří pak můžou řvát, a vy jste tady rozehnali tuhle demonstraci a ty lidi měli pravdu. Neexistují krátkodobá, rychlá řešení dlouhodobých problémů. Mm. Jo? To, co se po desetiletí nashromáždilo, se nevyřeší jedním zákonem nebo jednou proklamací, jednou demonstrací. No. To prostě je zase o nějaký systémový, jde tady o nějakou systémovou změnu, kterou je třeba systémově připravit. Ano, demonstrace jsou nutné. Když mě rozeženou, tak mě rozeženou. Ale musí se to dát na vědomí. Oni nás rozehnali. A musí tam přijít příště ještě jednou tolik lidí, nebo tak, dvakrát tolik lidí. Tak. Ivane, zeptám se tě... Ale nebojovat s těma policajtama, protože to je marný boj. To už jedou prostě emoce, to jsou krvavý oči, pak někomu rupne bedně, začne vyvádět kraviny. A zbytečně ho ty policajti zavřou. Hmm. V daném okamžiku oprávněně, protože on tam prostě začal někoho mlátit, protože mu ruplo bedně. Jo? To davové šílenství, to chování toho davu pak už podléhá zákonitost ten davu. Ano, ano, to je zákonitost ten davu. Zeptám se tě, teď by mělo být v sobotu, v neděli se k tomu připojit k těm protestům žlutých vest i odbory francouzské, ty jsou tradičně velmi silné. A měl by i u nás být pochod. A měl by být i u nás pochod žlutých vest, samozřejmě. Ono se to přelilo do Holandska, přelilo se to do Belgie, dokonce žluté vesty pochodovaly i v Sofii, v Bulharsku. A zeptám se tě na tvůj názor, samozřejmě nechci věštit z koule, ale na tvůj osobní názor. Oni požadují pád vlády a demisi Macrona, protože si uvědomila Francie, že volila špatně. Mm-hmm. Domníváš se, že dosáhnou úspěchu? Ne. Myslíš si, že to budou protestovat Dosáhnou úspěchu toho, že opatření, která byla navrhnuta, budou odložená, zmrazená, že se s tím bude čekat. Francie je ekonomicky dost silná země, význačná země, velká země, ale furt je to jenom Francie. V okamžiku, kdy to dosáhne větší měřítko, pokud by to chytilo celou Evropu, pak se už začne něco měnit. Jo? Zase nebude to hned, nebude to, že teď byla demonstrace a oni zrušili tenhle zákon. Nezrušej.
Ale ten zákon prostě se odloží, nebude se, pak se dá jiný, můžou se zvolit lidi. Je to evoluční způsob. A nebo může přijít k revoluci, k takové, jako byla francouzská revoluce, ale všichni víme, jak francouzská revoluce začala. Že jo? Volnost, rovnost, bratrství a končilo to tím, že... Terorem. Tak. Končilo to naprostým terorem, ano. A to je věc, který se bojím. Zeptám se tě ještě jinak. Vůčím státem Evropské unie je Německo, o Merkelové se tvrdilo, že je to, a tvrdí stále, protože je furt ve funkci kancléřky, že je nejmocnější ženou světa. Trumpovi se to tvrdí jako muž světa. Už dneska to není pravda, řekl bych, že nejmocnější muž světa je Xi Jinping. Ale myslíš si, že taková vlna, viditelná vlna odporu proti politice státu, protože tady to není jenom, tady u nás píšou jenom pohonné hmoty, že není, to je snižování, záměrné snižování životní úrovně, aby bylo a odírání francouzských obyvatel, aby bylo na peníze pro migranty, proto oni protestují. Ivane, myslíš si, že by takováto vlna mohla postihnout Německo? Doufám, že ano. Doufám, že to tam přeteče. Nemluvím o východním Německu. A doufám, že se zvedne i ten zbytek toho ustrašeného západního Německa. Protože tam ta situace s migrantama je v podstatě stejná jako v té Francii, možná nejli trošku horší. Ano, není dne, aby tam někdo nenapadl někoho a nezavraždili lidé tam a všichni jsou to psychicky vyšinutí. Akorát mě totiž to, že je to v době vánočních svátků. Francouzi, Němci, všichni jsme katolíci. Nebo protestanti. Křesťani, teď jak to říct slušně, římského ritu. Jo, to znamená, že ty Vánoce máme 24. Ano, ano. A v době, kdyby člověk měl věnovat čas své rodině, měl by si uvědomit, že existuje něco jako budoucnost, ne moje jako člověka, ale moje budoucnost v mých dětech, v mých vnoučatech, jako v mém rodě, v mém národě, že za ten rok by se člověk měl poohlédnout a říct si, tohle to jsem udělal dobře, tohle to jsem udělal špatně, které ty lidi mám rád a přesto jsem jim ublížil, dojít za nima a omluvit se. Vyrovnat tyhle ty nedopatření, staré hříchy, křivdy, ke kterým jsme chybující lidé, takže prostě můžeme někomu ublížit na potkání, až než bychom si to uvědomili. Srovnat všechny tyhle ty věci, aby jsme se stali lepšími lidmi. Od toho jsou Vánoce. A my v tenhle ten vánoční čas, místo aby jsme se věnovali lásce, pochopení, vzájemné úctě, tak se bavíme o tom, kdo po kom střílel. To je šílený. Takový je ale současný svět. Bohužel, protože uvědom si, že v mnoha městech Evropy už nedali ani vánoční stromky. V mnoha městech Evropy jsou vánoční stromky neustále hlídány. V mnoha městech Evropy jsou obezděny betonem anebo jinými zátarasy vánoční, klasické vánoční trhy. Toto není kvůli nám, Evropanům, vyrostlým na 2000leté historické křesťanské ne víře, ale životnímu stylu. Toto všechno je dělané proti lidem, kteří Vánoce neuznávají, kteří je nenávidí a kteří chtějí škodit. A teď jsme zpátky zase u toho. Je třeba změnit elity, protože toto vše se dá řešit zábranami na hranicích a ne ve městech. Teď podal demisi dneska, myslím, pan belgický premiér, protože se mu rozpadla kvůli migračnímu paktu koalice a ten nám tady vyhrožoval, nám, Čechům, že pokud se nezměníme k migrantům postoje, takže taky bychom mohli být vyloučený ze Schengenu. No zaplej pán, už aby to bylo. Přesně to jsem říkal, už aby to bylo. A zeptám se tě jinak. Podle ministra obrany Metnara současného
A podle vojenských odborníků, včetně tebe, když jsme se o tom bavili, tak naše armáda, i kdyby se stáhla ze všech nesmyslných misí, a celníci se zrušili, pohraniční stráž se zrušila. Myslíš si, že bychom byli schopni udělat to, abychom si tu hranici uhlídali? Ano, ano, ano. Protože když to bude pro lidi a ty lidi budou přesvědčeni o tom, že to je pro ně. Že to je pro sebe. Že to dělají pro sebe, ano. Pro svoje rodiny, pro svoje děti a vnoučata. Tak rádi půjdou klidně ve svém volnu dvakrát do týdne jít se projít po hranicích s telefonem a s dalekohledem a máš vytvořenou průzkumnou jednotku naprosto jednoduchým způsobem a pokud dojde někde k nějakému narušení toho prostoru, tak tyhle ty útvary jsou schopny se tam přemístit a zasáhnout. Oni nepokryjí to linii frontou, ale dá se to pokryt tímto způsobem, což je v podstatě způsob, kterým Rusko pokrývá svoje hranice, protože oni na svůj počet obyvatel a délku hranic, což je taky neskutečný poměr, jim nic jiného nezbývá. Proto mají tolik výsadkových vojsk. Ano, ty jsou tam za chvilku. Protože ty tam nahážou ze vzduchu a ty tam pořádek udělají. Můžu ti, Ivane, říct, že v případě, samozřejmě to, oni to neudělají, jo, protože to by byli proti sobě. Já jsem říkal, kéž by to udělali už zítra. Ale jenom ti řeknu jednu věc. Jak jsem starý, tak kdyby k tomu došlo, tak jsem schopnej týden, měsíci obětovat tomu, že bych po těch hranicích s tím telefonem a dalekohledem chodil a hlídal. Protože to bych to dělal pro svý Mám to v hlavě připravený, jenom lidi, pojďme do toho a jsme tam. Jsme tam. A nepustili bychom sem žádného toho černého, který tady... No, vem si jenom to, že už teď jsem nedávno četl, že zase se někde v nějaký mešitě tady u nás objevilo něco nekalýho, ale bylo to napsané tak, že z toho nic nevyplývalo, jenom že to tam policie vyšetřovala. Protože já jsem přesvědčený o tom, že tak, jak mají na západě v těch mešitách nějaký různý kontrabandy, takže mají tak. Samozřejmě. Ale odpovím ti v duchu toho, co jsme začali. Toto jsou hosté. Pokud se host bude chovat jako host, jsem ochoten respektovat jeho odlišnost. Ale tento dům je můj. Tento domov je můj. To je můj domov. Ne, tak kde je domov můj. Tohle je, ano. To znamená, že ti, kdo sem přijdou a nebudou chtít respektovat, tak potáhnou. Máme 8 hodin, dáme si kafe. Tak. Vážení posluchači, a my si pustíme trochu hudby. A za 8:45 se zase s Ivanem Kratochvílem vrátíme mezi vás. Je po přestávce. Musel jsem Ivetu Bartošovou zaťápnout, protože už máme 8:45, tak ještě jednou, Ivane, vítej u nás ve Svobodném rádiu. Děkuji, ještě jednou dobrý večer. A protože tady je dost dotazů, tak se hned dáme do nich. Mm-hmm. Kdyby potom já zapínám telefon a prosím vás, vážení přátelé, vzhledem k tomu, že je vždycky hodně dotazů, tak telefony k věci a stručně, jestli můžu poprosit. Tak tomu první... Buďte trpělivý u vyzvánění. Tak to vezmeme ten telefon, já to musím potom vypnout. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr Lust u telefonu. Zdravím vás, pane Kapale. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a zejména zdravím pana Ivana Kratochvíla, podplukovníka, člověka, kterýho si velice vážím. Dobrý večer. Pan podplukovník Ivan Kratochvíl řekne klidně o sobě, že je trochu dozelená. On není trochu, on je hodně dozelená. Protože pan Kratochvíl má postoje a názory poplatný vojákovi. A tak by to mělo být. My všichni jsme v životě získali určité charakteristiky, které nás jaksi tvoří ve světle tohoto života. Já taky mám
takový nějaký charakteristiky. A pan Krachotochvíl třeba si je velice empatický, i když by si řekl voják, ten bude drsný, tuto ne, on je taky empatický, protože řekne klidně, teď na Vánoce bychom měli lidem, kterým jsme nějak ublížili, bychom se jim měli minimálně omluvit, nebo naopak bychom měli odpouštět těm, kdo nám ublížili. A dále já bych chtěl říct, já jsem nevoják. Já, Petr Luf, jsem nevoják. Ale přesto mám v sobě hodně vojáka. Mám do poměru v 70 letech docela dobrou fyzičku a klidně, jak říkal pan Kapal, já jsem odhodlaný dneska, kdyby to bylo dobře organizované a mělo to smysl, bych šel hlídat naše hranice. Hned, z fleku, to vám můžu říct, protože mi jak si leží na srdci osud našeho národa, dětí, našich rodin. A chtěl bych využít příležitosti, abych dlouho nemluvil, chtěl bych popřát celému týmu Svobodného vysílače. Ale my nejsme Svobodný vysílač. My, pane Lufte, nejsme... Svobodného rádia, pardon, já už to mám popleten. Takže po Svobodný rádia celému týmu vaší milé Soně taky, zvláště speciálně všem posluchačům a panu Kratochvíli krásné svátky a hlavně hodně zdraví a energie do nového roku. Budu vaším dále budu vaším věrným posluchačem a aktivním jaksi člověkem, který se bude podílet na vaší činnosti. Takže mějte se hezky a budu poslouchat dál. Tak děkujeme za přání. Díky moc. Naschledanou. Tak, Ivane, chceš tomu něco podotknout? Ano, k panu jsem trochu zelený, ale hodně. Tak ježišmarja, když jsi byl 25 let u toho, že jo. Tak já teď jemu tu SMS-ku. Tady to je špatná. Ježišmarja, tak už jsem to konečně našel. Dobrý večer, pánové, jste výborná dvojka. Je tam smajlík a palec nahoru. Dotaz na pana Kratochvíla. Jak často poslouchá Svobodné rádio a na kterého hosta se nejvíc těší? Moc děkuji za jeho informace a názory. Michal z Brna. Michale, musím se přiznat, musím si posypat popel na hlavu, protože mi moc času nevychází k tomu, abych seděl a poslouchal Svobodné rádio. Já spíš s těmi lidmi se, když se setkávám se, jak se říká, z oka do oka. Takže ono je strašně důležité vidět toho člověka, jakou má mimiku, jak reaguje, podívat se člověku do očí, to dá za více, za tisíce slov. Takže občas si ho pustím, ano, Martin Duka dokonce mi to i sleduje, kolikrát jsem byl a říká mi, no, ty jste se asi flákal. Takže moc často to není, ale s lidmi se stýkám, ano. A z mnoha našimi hosty se známe. Ano. A vídáme z různých akcí. Tak další dotaz. Dobrý večer, mám dotaz na pana Kratochvíla. Co má větší právní sílu? Svoboda shromažďovací podle listiny základních práv a svobod nebo příkaz policie na demonstraci rozejděte se? Za odpověď děkuje Milan ze Severní Moravy. Milane, záleží kdy. Pokud budete stát v parlamentu, tak má větší sílu listina práv a svobod. Když budete stát na ulici a budete koukat na tu špatnou stranu pistole, tak má tu větší sílu ten policajt. To je realita života. Je to tak, bohužel. Je to právě ono. Ty jsi byl 25 let v armádě, kde armáda je postavená na... Tam není demokracie, tam je zkrátka služební řád a tam je nadřazenost. Jednoznačný pořádek, nicméně i jednoznačná odpovědnost. Ano, to je třeba říct. Jako to, že jsou dneska bordely v tom, že... Páni plukovníci a generálové, nebudu to upřesňovat, vydají rozkaz, ke kterému se potom nehlásí. Hmm. To prostě nejde. Takový generál nebo plukovník by se měl postavit ke zdi. Doslova do písmene. Jo? Protože on tím rozkazem bere na vědomí, že veškeré důsledky, které nastanou, jdou na jeho hlavu. A ten člověk musí být natolik zralý a zodpovědný, že to opravdu přijme. To je velitel. Takhle se má chovat. Je to strašně těžký.
ale pak to funguje a pak to má smysl. Pak se můžeme bavit u stolu, protože víme, že když se budeme bavit na tom bojišti, tak tam už jenom poteče krev. Od toho je ten stůl, aby se to vyřešilo lidsky. Dotaz, dobrý večer, pane Kratochvíle. Vy jako voják z povolání máte docela solidní názory, ale co říkáte na vašeho vojenského kolegu, pana generála Pavla? Je ten člověk ještě při smyslech? Ptá se posluchačka Martina. Prosím vás, ten manekín vypěstovaný k tomu, aby byl předkládán v televizi, nenazývejte ho mojím kolegou, buďte tak hodný. Je to voják. Já vím, nosí uniformu. Nosí uniformu. Jinak je to stejně zajímavá postava, Ivane. On vystudoval vysokou vojenskou školu v Moskvě. Přísahal Varšavské smlouvě a socialistickému Československu a teď hájí a hájil ty doktriny do roztrhání těla a teď hájí do opětovného roztrhání těla, hájí opačné názory. Co si o takovém člověku myslet? No to kariérista. Tečka. Jako nebudu ho hodnotit, ten člověk tady není, nemůže se bránit, nicméně já o něm nemám co říct dobrýho, tak nebudu o něm mluvit. Jasně, jasně. Tady vemu ten telefon, potom vemu další SMS-ku. Budu to střídat, aby to bylo spravedlý. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, zde Pepek z Podolí. Zdravím, Pepku. Zdravím velmi váženého pana podplukovníka. Dobrý večer, měl bych sem na vás jednu soukromou prosbu. Je možný vás kontaktovat nějakým soukromým způsobem, třeba přes Facebook nebo přes nějaký stránky? Já bych sem měl na vás dotaz a prosbu, která se týká Doněcku a veřejné dopravy. Ale nechci to ventilovat tady přes éter. Rychle zareaguji, v Doněcku funguje. Ne, na tebe, jestli na tebe nějaké stránky. Jsou, jako máme stránky ČSVVZ, Československý vojáci v záloze .cz, tam je na mě kontakt, není problém. No. A tam vám teda můžu nasměrovat svoji prosbu. Minimálně mi tam napište, že se k tomu chcete spojit kvůli tady tomu, já vám napíšu třeba ze svého soukromého mailu. Ale nestišil jste si rádio a téměř vás neslyšíme. Já se omlouvám, já se takhle otočím do kuchyně, tak nebudu dále zdržovat ti, děkuju moc za odpověď, přeji hezký večer a svátky vánoční, co nejlepší prožití. Všem děkuju a dobrou noc. Dobrou noc, přejeme nápodobně. Tak to byla soukromá. Přeji dobrý večer. Ony by se některé úseky hranice dali také hlídat drony. Co si o tom myslíte, pane Kratochvíle? Děkuji za odpověď, Denisa. Určitě jsou úseky, které jsou těžké, těžko přístupné. Tam se chodí ani ne tak na procházky, jako na turistické výstupy nebo horolezecké výstupy, takže ta technika samozřejmě je různá. Můžou se využívat satelity, může se využívat drony, jsou tam místní obyvatelé, to všechno prostě funguje, toto se dá udělat jako systém. Pokud se chce, tak jde. Musí se chtít. Ano, kdyby se chtělo hlídat hranice, tak by se včetně dobrovolníků dali uhlídat. Ano. Tak teď je u další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole a pane Kratochvíle, posluchač Pavel Valenta. Já bych měl prosbu. Teď, jak jste se bavili o těch policejních policii ve Francii, tak jsem v deníku Lokal v období francouzské, tak jsem našel, že francouzský policejní odbor je Union Alliance Police Nationale, Národní policejní aliance, vyzývá, že 19. prosince jako nazývá 19. prosince jako černým dnem pro policii ve Francii a vyzývá k protestu. Dneska teda byl protest. A protest byl nazvaný jako akt 1, což má být obdoba žlutých vest a protesty jsou proti Macronovým připravovaným škrtům v policejním rozpočtu, má být snížený o 62 milionů eur ten rozpočet.
pak proti snížení platů a pak proti včetně požadavku, aby vláda vyplatila 23 milionů hodin přes času, které jim dluží. A pak ještě, že francouzské policejní odbory říkají, že po žlutých vestách jsou na řadě modré vesty. Jo? Oni tomu říkají žilet blue. A francouzská policejní stanice ve středu odpovídají pouze na tísňové volání, protože bojují za zlepšení pracovních podmínek a platů. No, tak to je jenom tak na ty policii, na tu policii, takže se tam taky něco děje, to, že ne, že ne. A ještě jsem se chtěl pana plukovníka zeptat, jestli česká armáda, jestli není trošku ve schizofrenním postavení, protože v současné době mi to trošku připomíná obdobu francouzské cizinecké legie. Že to není plahodnota, rozumíme se, jo. Jestli by se k tomu nevyjádřil, protože podle toho, jak funguje francouzská cizinecká legie, tak to je vlastně obdoba české armády, co dělá za funkci teďko. Děkuji moc. Mějte se naschle a díky za otázku, to je pěkný. Otázka pěkná, dobře, tak budu odpovídat od začátku. Nejsem plukovník, jsem podplukovník. Pokud máte kontakty na Pražský hrad, tak dejte vědět panu prezidentovi, že se vám to blbě vyslovuje, ať mě povýší do hodnosti plukovníka, já se zlobit nebudu. To je ten začátek. K tomu dalšímu. Cizinecká legie francouzská je založena na tom, že tam jsou všechno cizinci. Pouze důstojníci jsou Francouzi, všechno ostatní jsou cizinci. Když to naše armáda není složena z cizinců, takže v tom je zásadní rozdíl. Ten... Je to pravda. Je to pravda, omlouvám se. Co se týká použití, ano, v tom máte naprosto pravdu, používá se ne tam, kde by měla cizinecká legie, byla a priori postavená právě proto, aby bojovala v Africe, to znamená ne na francouzské půdě, ale na půdě francouzských kolonií. Naše armáda není postavená proto, aby bránila celistvost a nedotknutelnost České republiky, ale aby zasahovala v amerických koloniích. Takže v tomhle tom máte pravdu, jako je to velmi podobné. Jistě, jenom s tím rozdílem, že je to neprospěch jiného státu, ne že u nás slouží Češi cizím zájmům a tam cizinci francouzským zájmům. Tak. Takže ano. Další dotaz. Moc vás zdravím, pane Kratochvíle. Je to tak, jak říká Petr Hambl, co se týče Petříčka, Hamáčka i Babiše. Ta vrstva lidí jsou totální zbabělci, jen zbabělci a bezpáteřní kolaboranti. Nemyslíte Svobodník v záloze Dilene? Z Dilene. Já ty lidi osobně neznám, takže je nemůžu hodnotit. Nicméně oni samozřejmě prosazují své zájmy na zájmy národa, přičemž přísahali, že budou prosazovat zájmy národa. Takže jsou vepři se svým svědomím a s tím, co proklamují. A dobrý večer. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím panové. To je Petr z Plzně. Mě tak napadlo, nezapomněli jste na veterany pohraniční stráže. My jsme o nich nehovořili, ale samozřejmě, že já mám veterána pohraniční stráže v rodině, je to můj zeťák, a ten mi říkal, že kdyby byl povolán, tak samozřejmě by šel na tu čáru znova, kde si odsloužil 2 roky. Tak jsem tam strávil rok a půl svého mládí, bez psa, za to s frčkama na ramenou. Ale občas se scházíme a myslím si, že by to nebyl zase takový problém, protože vím alespoň o co jde. Ano, ano, je to tak, máte pravdu, naprostou pravdu. Je tam problém v tom, že v podstatě dneska pohraniční roty už neexistují, bylo to všechno zprivatizováno, takže co se týká služby jako takový, už by to nebylo tak, jak jste vy byl zvyklý. Nicméně, jestli jsem na někoho zapomněl, no v podstatě jsem nejmenoval někoho, mluvil jsem obecně. Úmyslně jsem mluvil obecně. Jo? Myslím si, že tak veteránů bude poměrně dost, protože tam sloužilo velké množství lidí. A moje osobní zkušenost a ta je prostě k nezaplacení. Jo. A pokud jsou vlastenci, tak by určitě šli. No já si myslím, jako dobrovolníci. Je to jenom tak o tom. Jako,
Je to jenom o tom to udělat, aby to nahoře bylo přijato a bylo to ze zhora dobře přikryto. Přesně tak. Jako fyzička už je dávno pryč, ale ty zkušenosti zůstaly. No. To není o fyzičce, na fyzičku jsou tam ty mladí. A ke každému mladému je třeba jednoho starého psa, aby je to naučil. My jako poměrně jako veteráni pohraniční straže se poměrně dost nelibě, jak jsem říkal, jak se nám říkalo zelené gestapo, že jo? Ale chtěl jsem říct to, že my jsme měli poměrně jednoduchý, nicméně striktní zákon použití zbraně. To nebylo to, že bych střílel z toho, abych chránil svoji socialistickou vlast. Tam šlo o strach, čistě o strach. A to si spousta lidí nekáže představit, co to je. Víte, dokud nestojíte a nekoukáte se do ústí zbraně toho druhého, tak můžete vykládat, co chcete. Ne, to prostě, ta zkušenost je nepřenosná. Já jsem rok a půl každou třetí noc strávil oblečený. Na zbrojárce jsem měl připravený samopal, náboje. Všechno připravené. Do dvou minut jsme vyjížděli z roty. Prověřovali jsme úsek, k tomu jsme měli hlášení, kolik uteklo sovětských zběhů ze sovětské armády, plně ozbrojených, a pro ně byla jediná, co se přes nás prostřílet. A to bylo každou třetí noc rok a půl. Tam, kdyby se něco zkusilo, tak tam rovnou letěla dávka. Rovnou. Jasný. Ale děkuji, že jste zavolal, ale musíme dát prostor zase jiným. Díky za zavolání. Naschledanou. Ano, pohraničníci, já to vidím u zeťáka, ty by do toho šli. Tak teď další SMS-ku, abychom byli spravedliví. Dobrý večer, přeje Irena. Pane Kapal, pane Kratochvíle, Vánoce oslavovat není zájem slyšet tuhle zvěst. Smrt Evropanům, tak nastalo krveprolití 100%. Tak myslím z těch, ze strany těch migrantů. Ano. Takže když nás vlastní policie nebije, tak nás potom pozabíjejí muslimové. Dnešním dnem, že bude asi konec tím, že by podepsali to konec Evropy. Takže já teda, paní Jirenko, nemyslím, že bude úplný konec, ale bude to opravdu velmi těžké. Ivane, co myslíš? No jednoduché to nebude, protože se na tom pracuje aspoň to, co my víme, vidíme, 10 let viditelně, ale 30 let možná i více skrytě. To už v podstatě bylo připravováno tím, že jsme, když jsem byl já už malý kluk, tak se vykřikoval, jak je třeba pomoct Africe, aby tam neumírali děti. Důsledek je toho, že stát, který měl necelé 2 miliony obyvatel, jich má dneska 80. Teď nevím, jestli to byl Namibie nebo něco. To nevím, ale Nigérie měla před 40 lety 30 milionů, dneska je přes 100 milionů. No. A ty lidi samozřejmě, protože nejsou to zemědělci, jsou to všechno sběrači a lovci většinou. A nemakačenkové hlavně. No, tak je to prostě neuživý. Ano. No. Takže to už tenkrát jsme si v podstatě slepě pod rouškou nějaké pomoci chudinkem dětičkám jsme si vyráběli vlastní vrahy. No v podstatě ono to vzniklo v 51. roce. V Ženevě se přijala Mezinárodní konvence o uprchlících a bylo to právě proto, že se schylovalo k dalším válkám velkým. Na základě této konvence potom utíkali lidi z Koreje, utíkali z Vietnamu, protože se s tím počítalo dopředu. Ale co se týče té migrace z Arabů, tak ta se domluvila v 65. roce v Římě, protože začaly hrozit, oni se združili ty státy do OPEC, vyvážející ropu, a hrozili Evropě embargem ropy, tak oni už tehdy jim slíbili, že tady budou přijímat velkou část těch Arabů na oplátku dodávek ropy. Takže toto je opravdu dlouho, ale dlouho připravované. Ano. Tak teď telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Karel, prosím vás pěkně, měl bych dotaz na pana Kratochvíla. Jaký má názor na zemskou domobranu, celostátní domobranu, asi takhle. Mám tam spoustu přátel a vím, že
není to jenom domobrana, tak jak vydávají mainstreamový média nebo Biska, že je to nějaká extremistická organizace. Domobrana to je, o tom by se dalo řádově mluvit třeba 3, 4, 5 hodin. Tohle je něco ucelený systém a tyhle ty věci, jestli by mě řekl svůj názor, a příští rok budou, myslím, tuším v květnu eurovolby, myslím 25. a 26. Takže v eurovolbách bych si představoval pana generála Inka Blaško anebo Marek Obrtel. To jsou oba dva vojáci a dokázali by tam něco udělat. Dobře, díky za názor. Ivane. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. Tak, co se týká zemské domobrany, národní domobrany, českoslovenští vojáci v záloze byli první, kteří byli organizovaní i jako spolek a v podstatě fungujeme tady na tom poli už několik let. Marek Obrtel byl prvním velitelem československých vojáků v záloze, tenkrát proti válce, dneska za mír, pak odešel, vytvořil nebo se účastnil vytvoření národní domobrany, poté co odešel od nás, pak vznikla zemská domobrana jako z těch význačnějších celků, ale těch skupin a skupinek lidí, kteří to myslí dobře a je jim jasné, že je nutný nějaký vojenský výcvik, je spousta. Je to v podstatě věc, která je vyvolávaná situací, těm lidem to dochází a vědí, že se musí tím nějakým způsobem proti tomu postavit. Pokud jsem chlap, tak musím chránit prostě svoji rodinu a své blízké. My spolu spolupracujeme tak, jak jsme v podstatě tady na tom. No, prostě děláme spolu. Takže jsme na jedné lodi. Spolupracujeme. Tak, tak, dobře. Tak další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážení hosté. Krásný večer přeji a krásný pořad. Dnes večer. Pane Kratochvíle, opravdu tady je potřeba už vzít, jak se tomu říká, tepy, vidlice nebo do ruky. A tady to je o nás bez nás a já bych si přál, aby to jednou v historii o nás bez nás nebylo. A bohužel díky panu Petříčkovi a 7% impotentní ČSSD jsme na tom tak, že oni si dovolují podepsat za náš celý národ, za celou Českou republiku si dovolí nějaký pan Petříček podepsat hrozně nekorektní věc. Nekorektní věc vůči lidu České republiky a mě to hrozně prostě mrzí, jsem voják, já umřu v boji, neumřu takhle někde nějakou hysterii na internetu, umřu v boji, protože budu bránit Českou republiku a děkuji za krásný večer a jsem opravdu naštvaný z toho, co se stalo a přeju krásnou, dobrou noc a šťastný Vánoce všem posluchačům Svobodného rádia, protože Svobodné rádio nám otevírá oči. A děkuji. Dobrou noc, Pepo. Děkuji, dobrou noc. Tak já bych jenom dodal, že to nebylo jenom samostatná věc pana Petříčka. On okamžitě po návratu řekl, že jednal v intencích rozhodnutí nebo usnesení vlády a vláda poslouchá premiéra ve většině, takže bych to neházel jenom na pana Petříčka, ale především na premiéra Andreje Babiše a celou vládu. Ivane, co ty k tomu? Určitě, jsou v tom namočení všichni. Tu jsme probírali. Tu jsme tady probírali, přesně tak. Tak další SMS-ku. Makronová ropná daň se netýká jen benzínu a nafty, ale hlavně LTO, kterými je vytápěna značná část rodinných domů. Zdraví, Petr Stanat.
Ivane? Jo, je to spouštěcí mechanismus, tam není jenom tohleto, tam samozřejmě ta naštvanost toho francouzského obyvatelstva není jednobarevná. To je ona prostě se tam totiž zvedá spotřební dráň na všechny vytápěcí média a pohony tam od elektriky přes plyn, přes LTO, přes ropné produkty, nájmy, takže tam se to zvedá tak, že už ti lidé tvrdí a na těch cedulích to tam bylo napsané, aspoň v překladu, protože já francouzsky neumím, že Macrone, vrať nám naši životní úroveň, kterou si nám ukradl. No, to už se nikdy ale bohužel nevrátí. Protože tam opravdu se, řeknu takový malý příklad, psala nám jedna posluchačka, že ve Francii to je tak, že jsou tam uvalený, když je někdo má soukromou menší firmu a chtěl by ji předat dětem, tak jsou tam na to předání těm dětem tak veliké daně, že by ta firma to neuplatila, zkrachovala by. A tak, aby ty rodiče, ty děti, když už jsou staří, ty rodiče zabezpečili, tak ty firmy raději prodávají. A hádejte, kdo to kupuje většinou. Arabové. Ale je to udělané tak, aby to nebylo dědičné, ale při tom prodeji těm Arabům, tak ta daň je malá a tak se to tak děje. Je to rozvrat Evropy naprosto jednoduše řízený. Přesně tak. Další telefonát, když se mi to podaří. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, tady je Zdeněk ze Severní Moravy. Prosím vás, já bych chtěl nějaké vysvětlení k tomu, protože pan Babiš, předseda vlády, vystoupil před hlasováním o rozpočtu, jasně vystoupil, že nepodepsali tady tuto smlouvu, kterou tu vrcholnou prostě, a vy říkáte, že to podepsal. Tak já už teď nevím, komu máme věřit, protože on jasně říkal televizi před poslanci a celému národu, že toto nepodepsali. Tak a jmenoval tam 4 další země plus my jako, tak prosím vás, kde je jako pravda? Děkuji za vysvětlení, nashledanou. Je to velice jednoduché. Pan Babiš záměrně lže a hovoří o globálním paktu o migraci. Globální pakt o migraci Česká republika odmítla. Ani kvůli tomu nejela do Maroka, do Marrakeše, kde se to podepisovalo. Kromě České republiky to odmítlo dalších 9 zemí Evropy a Spojené státy. Austrálie například. To, co se podepsalo 17. prosince v New Yorku na valném shromáždění OSN, je globální pakt o uprchlících. Dokonce na svých stránkách ministr zahraničí Petříček vysvětloval, že ten podpis České republiky udělal podle doporučení a usnesení vlády České republiky pod vedením Andreje Babiše. A že to nás to nic k ničemu nezavazuje, což je lež, protože tam je asi 20krát napsáno, že se ten stát, který to podepíše, zavazuje k tomu a k tomu. A Babiš záměrně lže a SPD, za SPD poslanec Lubomír Volný přímo ve sněmovně panu premiérovi oznámil, že lže, že hovoří o migraci, o paktu o migraci, ale přitom se jedná o paktu o uprchlících. A ten Česká republika podepsala, Andrej Babiš lže, jako lže naprosto ve všem. Tak máš tomu ještě něco? Myslím, že se o tom už bavili. Tak další SMS-ka. Zdravím oba vážené pány a zajímalo by mě, jak by se pan Kratochvíl zachoval, kdyby měl rozkaz tvrdého zásahu proti demonstrantům a proti němu stála jeho matka. Konal by jak vycvičený robot nebo jako člověk. Podotýkám, že jeho matka by jeho varování, aby tam nechodil, nerespektovala. Díky, Olga Králová podkládá dotaz. Dotaz je naprosto irelevantní, protože kdybych mamince řekl, že tam nemá chodit, tak by tam nešla.
Je to o vzájemné důvěře a lásce mezi dvouma osobama, které jsou si naprosto blízcí. Maminka by mě nikdy do takovéto situace nevystavila. To je za prvé. Za druhé, ty policajti nikdy nejednají překvapivě. Momentu překvapení se využívá ve vojenských operacích, ne v policejních. Policajt, než něco udělá, tak varuje a varuje několikrát. Takže dá tomu dotyčnému možnost, aby se tomu zásahu vyhnul. Pokud si ten dotyčný je natolik, řekněme, sebestředný, že si neuvědomuje důsledky svého chování, tak je pocítí. Několikrát jsem od maminky dostal narezáno, protože jsem byl natolik sebestředný, že jsem řekl, že prostě neuhnu. A věděl jsem, že dostanu tu vařečku. A dostal jsem vařečku. A do dneska ono, si to pamatuju. Ono to bylo myšleno spíš symbolicky. Jo, jak by se zachovali právě ti policisté, nebo kdokoliv, kdyby tam třeba byl jeho některýho z rodičů. Já vím, na co paní míří. Já vám to řeknu jinak. Moje žena je Slovenka. Když se dělila republika, měl jsem jakožto voják zásadní morální problém, protože na Slovensku byla dost velká protičeská hysterie v té době a nikdo nevěděl, jestli náhodou nedojde k tomu, že se nějací blbci utrhnou a nezačnou i provokovat, řekněme, fyzicky. Co by se stalo, kdybych prostě byl nahnaný a proti mě stáli kluci Slováci? Můžu vám říct, že jsou to šílený myšlenky, byly to několik bezesných nocí, ale jsem Čech a pokud někdo si to nenechá vysvětlit a násilím vystoupí na moji zemi, tak tady nemá co dělat. Sám si je strůjcem svého osudu. Musí si, vždycky ten agresor musí si být vědom toho, co bude následovat, když poruší nějakou dohodu, předpis nebo zvyk. Tak já bych prosil slyšet rádio. Dobrý večer. Slyšíme se? Halo, halo, slyšíme se? Jestli nás slyšíte, už můžete hovořit. Takže sice telefon jsem vzal, zvedl, ale nikdo se nám tam neozýval. Takže vemu SMSku. Zdravím vás oba a mám dotaz. Může pan host popsat postup při ochraně hranic? Jak zastavit dav migrantů, kteří se nezastaví? Došlo by na střelbu? Došlo. No, došlo. Došlo. Já bych jenom trošičku já to rozvedu, ano. Takhle to zní šíleně. Ale ti lidé se musí uvědomit, že jednají proti... Řeknu vám to takhle. Jsme zemědělci. To znamená, co si vypěstujeme, to sníme a musí nám zbýt ještě na sedbu na příští rok. Aby jsme příští rok měli zase co vypěstovat, aby jsme měli co zjíst. A teď si představte, že přijdou kobylky a začnou vám to všechno vyžírat. Co uděláte? Necháte kobylky, ať se napasou a umřete hlady? S tím, že si budete říkat, jaký já jsem dobrý humanista, já jsem nechal ty kobylky, ať se napasou? Vždycky je bližší košile než kabát. Můžete si zajít na různé internetové stránky či archivy třeba americké televize, kde jsou černoši, kteří vykřikují o tom, jak je třeba typy bělochy vyřezat. Je jich tam spousta. Já vím, že k tomu člověk musí umět anglicky a musí vědět, kde to má hledat, ale jsou. A jsou to i význační třeba umělci, známí, různí, především ty rapeři a tyhle ty tato cházka. To, co sem jde, je invaze. Pokud sem někdo jde jako host, jde dveřmi, zaklepe, přijde s pasem, řekne, můžu si jít k tobě podívat? Ano, otevřeme mu dveře, přijď se podívat, porozlídni se, vrát se zpátky domů. Pokud sem jde někdo s tím, ukaž, kde máš špíz, já ti ji vyžeru, vyválím se ti v obýváku a pak... Ty mě budeš utírat zadek hladovej. A znásilním ti ženu a dceru. Tak jako to si člověk musí rozmyslet. Já mám radši svoje děti, svoje vnoučata. Já chápu, že to, co sem jde, jsou třeba taky lidé,
ale oni mají svoji zem, ze které vycházejí. Oni si tam můžou dělat svoje pořádky. Nemusí si zavádět svoje pořádky u nás. My nemáme kam jít. My jsme tady doma. Ano, jenom v Belgii byla demonstrace, kde ti muslimové měli cedule. Tato země, měli na mysli Belgii, je naše. A jestli se vám to Belgičané nelíbí, tak se odstěhujte jinam. Oni mi ukradli. Protože muslimové podle Koránu zabírají tu zem, kam kročí. A já k tomu davu jenom podívejte se na dva takové velmi krátké příklady. Pod v Maďarsku, kde ostraha, včetně dobrovolníků, dostala ostré náboje a varuje v několika arabských řečech všechny ty migranty, že jakmile budou přelízat, že se bude střílet, a taky se střílelo. A druhá věc, zeď mezi Spojenými státy a Mexikem, teď má být daleko větší a delší, tak tam objíždějí jednotky Rangers a oni se tam podhrabávají, ty Mexičani, různě. Oni mají tam všude nápisy, že se střílí, a taky se tam střílí, protože jestliže se nechceme nechat zničit, musíme se bránit všemi způsoby. Je to přirozené právo přírody. Takže já bych si taky věřil tomu, že kdyby se sem davy přes tu hranici, takže bychom jim museli říct dost a spát ještě zpátky. A když ne, no, tak by se začalo střílet. Nedá se nic dělat. Já bych doporučoval Pepi ze severu, ať své připomínky adresuje přímo na pana Petříčka. Já jsem poslal své připomínky přímo na ministerstvo zahraničních věcí na portál Ano, bude líp, a přímo na Babišův Facebook. Kdyby nás bylo víc, tak by to bylo určitě lepší. Ano. To je vzkaz i pro všechny ostatní posluchače Svobodného rádia. Milan ze Severní Moravy. Ano, pan Milan má naprostou pravdu, poslal mi několik korespondencí s těmito organizacemi a opravdu oni mu odpovídají zaobaleně, a když se zeptal přímo, mluvili o migračním paktu, to je to, co jsme tady říkali my. Ano. A když se přímo zeptal na uprchlický pakt, tak aspoň v tom mailu, co jsem dostal dneska, tak tomu neodpověděli. Pane Marane, díky za ty maily a díky za ten názor. Tak já se podívám na další SMSku. Dobrý večer, jaký máte názor na vojska NATO u hranic Ruska, zahraniční vojenské mise České armády a vystoupení ČR z agresivního paktu NATO? Velice děkuji za odpověď, Petr z Poděbrad. To je na celý pořad otázka. A ne na závěr. Ne, v krátkosti, pak se k tomu můžeme někdy vrátit. Velmi v krátkosti. Pokud jsem soused a chci žít se sousedem v míru, tak se chovám tak, aby i ten soused se cítil být v míru. Pokud budu stahovat svá vojska k hranicím svého souseda a budu mu tvrdit, že to není namířený proti němu, tak lžu. Asi tak. Ale já říkám jednu, ještě než dám prostor posluchači, jednu věc. Já jsem zásadně pro vystoupení z agresivního paktu NATO. Určitě. Jsem zásadně pro vystoupení z Evropské unie a nevěřím na to, že by NATO konalo v rámci bezpečnosti. Za celou dobu své historie nemuselo bránit jediný členský stát, ale za to v mnohých státech bylo agresorem. Ano. Naposledy teď třeba v Iráku, v Libii a tak v Sýrii. Tak telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Petr Luz, tu telefonu podruhé. Já jsem původně měl takový jaksi smířilý empatický projev a teď mám trošku takový jiný projev. Já, když si vemu to, co je základními atributy tady těch všech paktů všelijakých, a to je právo vycházející z preambule listin práv a svobod lidských, na to, že imigrace je základním lidským právem, tak na druhé straně základním lidským právem, a to bez pochyb, je nás, Evropanů, ať jsme křesťaní nebo evangelici, protestanti, to je jedno, na to,
aby jsme, právo naše na to, aby jsme zachovali naší tisíciletou tradici křesťansko-židovskou tady v té Evropě. A to nikdo nezmiňuje. To je zásadní a základní lidský právo. Takže to jsou dvě věci proti sobě. Jestli to tak někdo nechápe, tak ohrožuje sám svůj život a život svýho národa, svý rodiny. To je všechno, co jsem chtěl říct ve zkratce. Jestli k tomu máte nějaký ještě jaksi reakci, tak budu velmi rád. Děkuji a budu poslouchat. Dobře. Tak reakce krátkodobo. Ano, tečka. Já bych to řekl asi trošičku jinak. Článek 21 základně listiny základních práv a svobod skutečně říká o právu na migraci, nebo to je 24, teď nevím. Je to jeden ze článků, ale podle každého práva, tedy právního řádu, právo jednoho končí tam, kde začíná právo druhého. Nikdo nemůže svá práva implementovat do práv druhého. To znamená, jestliže ti migranti mají právo na migraci, my máme právo je nepřijmout. To je všechno. Tak. Tak a teď je... Ten dotyčný nevydržel, koukám. Nevydržel, ale to se nedá nic dělat. No. Takže já tady vemu další SMSku. A jo, to je ten, to jsme neodpověděli. Jaký máte názor na vojska NATO u hranic Ruska? Zahraniční mise České armády a vystoupení České republiky z agresivního paktu NATO? Ptá se Petr Spaděvrata, my jsme na to neodpověděli. My jsme odpověděli na ten začátek, že ano. V podstatě soused, když chce žít v míru, tak nebude strašit souseda. Nebude mu u dveří harašit s flintou. Přesně tak. To je jedna věc, to je na to, co dělá na to na ruských hranicích, když tam nemá co dělat. Řekněme si, že popravdě, že pobaltské státy byly v podstatě do NATO přijmuty právě proto, že je to nástupiště na Bělorusko a na Rusko. Jiný důvod tam není, protože jsou to státy, kde je většinové ruské obyvatelstvo, které demokraticky nemá volební právo. Ano. Jo? Ano, nemá volební právo. Takže to je, aby jsme si ujasnili věci, jak na tom jsou. Takže je to všechno dělané vyloženě, je to jenom zástěrka pro útok na Rusko. Bohužel je to tak. To je to. A co dělá naše? No, naše v těch misích se dají srovnat s těmi černými hordami, které se ženou do Evropy. V podstatě nedělají nic jiného, než že uplatňují cizí zájmy na území někoho jiného. Bez ohledu na to, co si ten národ tam přeje. Například v Afghánistánu berou všechny armády NATO, které tam jsou, včetně české armády, jako okupanty. A proti tomu se tam taky ano. Tak chovají. A teď to vystoupení, zdali by si vystoupil z agresivního paktu NATO? NATO, když si ho pořádně přečtete, ty jednotlivé preambule, tak zjistíte, že je nám stejně k ničemu. Že je to jenom prostě takový papírek, aby se mohlo říct, jaký jsme velký spojenci. Američané si vždycky budou dělat to, co chtějí. A nás k tomu mají jenom zástěrku, aby to se dalo píářit, jak se dneska říká šíleným slovem, prostě aby to mohli prodávat v médiích, že to není jejich agrese, ale že se to rozhodlo společenství států a oni jsou v tom vlastně jenom nevinně, oni dávají své nejlepší síly na to, aby na zemi bylo dobře. Jim. Já jenom úplně na závěr, Ivane, bylo to krásně vidět na válce v Koreji. Tam to bylo mezinárodní síly uváděno a byly tam, ano, byly tam švédská armáda, tam byla tam francouzská armáda a myslím, že tam byla ještě nějaký Angličani, ale byly tam jenom pozorovatelé těchto armád, kteří se nechávali v těch svých vyšňořených uniformách fotit, aby to bylo jako zdánlivě, že to je mezinárodní společenství. A že to není agrese. A že to není agrese USA, ale přitom tam byli jenom na okrasu, ale válčili jenom Američani.
Jenom Američané. To je úloha těch našich kluků, kteří jsou v Afghánistánu. Ano, jenom ta vlaječka. A proto se nedivme. Taky jsme tak byli vnímáni do té doby, než si pan Opata pustil hubu na špacír, protože tady už je dosilná muslimská komunita, takže se to dostalo tam, takže se stali terčem. A je tady hodně Afgánců? Ano, takže se stali ty kluci terčem, protože pan generál se nevidí do úst. Ano, slibovat někomu ano, odvetu, no. No. Máme po 9. hodině. Ivane, děkuju, že jsi si zase jednou uvážil cestu k nám. Tak máme konec roku, tak jsem říkal, musíme ho nějak slavnostně ukončit. Takže za svobodné, celé svobodné rádio ti přejeme a věřím, že i za naše posluchače, aby se ti i Vánoce vydařili, aby si je strávil v pohodě, v klídku. S rodinou. S rodinou samozřejmě a v lásce. Přejeme ti, aby ti nebylo blbě od přejedení. Ano, moje manželka umí fantasticky vařit. A nebo pravda. Od prepití. Ej, prepití, aj pre, jasný. Všetko bude. A hlavně, aby si je opravdu hezky užil, protože do před koncem roku, až budou, tak bych tě ještě jednou chtěl otravovat, abychom si udělali pořad před Silvestrem. No nevím, jestli na Silvestra budu... Ne na Silvestrem, před Silvestrem. Před Silvestrem, jestli jsem dostatečně zábavný. Ale... Mezi svátky, takhle to řeknu přesně. Ale rád si popovídám určitě. Výborně, takže ještě jednou, ať se ti všechno povede tak, jak jsi chtěl a děkuji, že jsi přijel. Všem přeju mnoho lásky, štěstí a aby ty špatné věci, pokud možno počkali do toho příštího roku a tam se s tím poperem. Tak a my si dáme tady na závěr. Chtěl jsem pustit jednu z nejkrásnějších vánočních písní, Happy Christmas od Johna Lennona. Ale je to krásná píseň. Udělal jsem výjimku, že to je jediná cizí písnička, kterou tady bez Studio Beta pouští, ale když si to tak krásně zakončil, tak tam dáme něco o tom Ježíškovi. Vážení posluchači, dobrou noc. Dobrou noc.